Čus lidi, já jsem Shotgun a vítám vás u videa z hry Witch Hunt, což je hororová hra, kde budeme lovit různé příšery a čarodějnice a takové různé další potvory. Však sami uvidíte, hru jsem ještě vůbec nehrál, jinak bych tady měl continue. Upravil jsem si trošičku nastavení, tak uvidíme, jak to půjde. Každopádně, dámy a pánové, natáčel bych tuhle hru i s webkou a green screenem, ale problém je v tom, že momentálně vypadám jak vodopád, protože tady normálně prostě 31 stupňů. Když máte v baráku a nemáte klimatizaci, tak je to prostě blbý, ještě když navíc bydlíte v tom v podkroví, takže jo, tady to na mě dobře paří, takže jako nebudu se momentálně natáčet, až tyhle vedra přejdou, tak určitě to budeme natáčet tady ty hry s webkamerou. Každopádně konec kecání a jdeme se podívat na hru. Ano, chci začít novou hru, vůbec nevím, jak to funguje. Potřebujeme příběh? Asi ne. Démoni zavraždili moji rodinu, blablabla. Slyšel jsem o městě Belleville a něco tam, něco na mě zautočilo. A dostal jsem se do města po svých, ok, takže jo. Takže máme špatnou historii s monstry. A dokonce jsme před nějakým utekli, tak jsem zvědavý, jaký to bude. Press any button to save and continue. Výborně. Oh, výborně. Ty krávo, to co je za senzitivitu FPSka? No, nemůžu říct, že by to bylo mnohem lepší. Ta senzitivita je taková úplně strašně divná, dámy a pánové, ale jakože fakt je to takový jako zpomalený, jako kdybyste se vážně rozhlíželi, že se vám ta hlava tak trošičku pohne, no tak to je jedno. Každopádně tohle je to městečko Belleville, nebo co to mělo být a... Jo, přátelský městečko, no je kodíček, živej ku podivu. Ukaž, jak vypadáš, mě by zjím... Ale v pohodě, jsem čekal, že bude vypadat hůř na takovouhle hru. No nic, Hey, I think I... Cože? Nestihl jsem to přečíst. Nevím, nestihl jsem to přečíst. No nic, tady je to zamknutý. Tady je to zamknutý. Tady, kde nic tu nic, mám nějaké věci. Měl bych si vzít zbraně z města. Aha, ale u tebe si možná něco můžeme koupit, příteli. Trade. Wow, můžeme. Mám nějaké peníze? Hele. Máme krucifix, křížek. Takže tady máme nějaké schopnosti i dokonce, které si můžeme kupovat. Jakože to zdarma, tak si to koupím. Díky, zdarma věci se vždycky hodí. Tak, jo, aha, ne, že bych si měl vyzvednout věci ve městě, že bych neměl vytahovat věci, že bych neměl vytahovat zbraně ve městě. OK, sorry, špatný překlad. Dlouho jsem nic nehrál, u čeho bych musel překládat. Ne jako vovko, ale u toho si toho příběhu až tak nevšímám. Ugaš? Tady kostelíček svatý. Tak, co? To je ženská, aha. Protože je to chlap nebo ženská? To je chlap? Aha, okej, takže on mi pomůže. On mě vyléčí, pokud potřebuji. Ano, a já potřebuji, děkuji. A co tady máme dál? Ukáž, co vyženo. A vy tady nocujete? No, ta tady nocuje, ale tady tenhle tady jako to vzal na jiný level. No nic, takže jdeme asi... Asi... On říkal něco, že je někde starosta, nebo co takovýhle, já jsem moc nedával pozor, to je asi jedno. Stejně to asi nebudeme dohrávat do konce, to je jenom abychom si ukázali, co tohle je za hru. Pokud byste si to chtěli zahrát, tak samozřejmě můžete, stojí to 8 euro na Steamu. Ti výváři, kteří vytvořili tuhle hru, už vytvořili pár hororovek, takže ti s tím asi mají nějaké zkušenosti. Každopádně tady máme obchodníka a tohleto, tak ten bude asi tady. Pan starosta, který by mi měl zadávat úkoly, koho lovit a podobně, myslím. No jistě, je tady. Good evening, sir. Dobrý večer, pane. No, dobrý, máte vůbec oči. I can guarantee that if you'll really be able to help our town, your doings will be greatly rewarded, and you'll have our eternal gratitude. To get to the woods, go across River Bridge. Be careful. People have seen some undead creatures in those woods, so we are dealing with something much more sinister than just a wild beast. Wow. Good luck, and God bless you. Okay, takže už mi zadal quest. Můžu něco dělat? Ježiš, to má hezký baráček. No jo, starosta. Pan starosta. Takže máme jít k řece. Je tady mapa? Není tady mapa, máme tady... můžeme tady...
něco dělat, to je jedno. Co tady máme, nějaké skilly? Žurnál, typy, nepotřebuji nic. Mám jít jo, tohle je ten most. Vlci už na nás tady ještě kají. A jdeme do lesů, jsem zvědavý, jaký to bude. Už normálně vidím ten profi gameplay, dámy a pánové. To bude něco, to bude něco. Tak, máme ulovit příšeru, máme ulovit monstrum, tak jdeme na to. Jako přijde mi to takový jako fakt s těma FPSkama takový zpomalení, no to je jedno, máme ulovit nějaký monstrum a že jsou tady všude v okolí zombíci a podobné věci, co to je tohle? Ha, stříbrný náboje, takže budeme lovit vlkodlaky. Tam něco stojí, ok, tak to je jedno, co máme toto, co je toto? Ale ne, byla. Myslel jsem, že utečeš. O. Moc neutekla. Ano, rychlejší je přehazovat zbraně jak přebíjet, to zní dobře. To je takhle v každý hře. Ježiši Kriste, co ty seš? Jaký Sonic? To, normálně. Deja vu? Ta. Vy to určitě všichni znáte, co je toto? Safe. 50 money. Ok. Dík. Normálně. To je rychlík aspoň. Jako jestli takhle rychlí budou zombi. Jestli takhle rychlí budou zombíci, tak to bude srandy kopec, no. To jako jo. Hlavně já nevím, co tady všechno je za příšery. Já se díval na pár streamů od jednoho z mých oblíbených streamerů ze všech, a to je LJS. To je, vám to jméno asi nic neřekne, ale tak. Kdyby vás to zajímalo a uměli byste anglicky, tak se na něj můžete někdy podívat. Ten stream je jakože přes den většinou. A co máme tady? Pick up. Nice, 10 goldíků. Bombička. Co tady máme dál? Žádný monstra tady nejsou, to bych asi slyšel, že po mně něco jde. Můžu tu bednu otevřít, prosím? Jo, počkej. To je výkon od bedny. Tohle je ta bedna. Retarded shotgun, no tak to je jedno. Jdeme. Nevím, kam mám jít. On říkal, že mám jít prostě lovit příšery. Takže asi... Aha! Tohle je takový jakože tutorialis, jo? Měl bych se ohlížet kolem sebe, co tady všechno bude. Doufám, že tady nebudou nějaký jumpscary přes celou obrazovku, protože ty fakt nesnáším. To jsem si ufnavka užil dost. Takže nepotřebuju žádný další takový hnusárny. No nic! Co tady máme? To něco je? To je křoví. Pohoda. Co máme tohle? Ovečka! Mrtvá. Ježišmarja, jsem se vlekl tohodle. Fuj! Nedějte tyhle zvuky. Něco v lese. Takhle se můžu dívat na nějakou příšeru, kterou mám ulovit. A čím rychleji mi buší srdce, tak tím blíž ta příšera je. Problém je v tom, že ten les tady vypadá všude úplně stejně. Need mana. Wow. A já vůbec nevím, kam to šlo. Já z toho leknu, je to zařve? Já z toho leknu, už to vidím prostě, jak z toho leknu. A nevím vůbec, kam mám jít, no nic, tak jdeme, asi jdeme rovně, no. Protože jsme mohli vidět, že ta příšera je někde v lese. Já jsem taky v lese, takže možná dříve nebo později na sebe narazíme. Voda. Tady to vypadá bezpečně teda. To je co za zvuk? To je ta loď? Syčící normálně? Cože? Něco přichází? Já to slyšel! He is coming, nebo něco takového? Bude nějaký vlkodlak, nebo nějaká taková blbost. No ale ještě to musím najít. Bylo to v lese? Kolik mám many? Need 50 mana. Ale můžeme skákat dokonce. No nic. Mám dojem, že se tady podíváme po okolí. A uvidíme co dál, no. Můžu do vody? Doufám, že
Aha, tam už, tady už nic není. Tady to takhle můžu polutovat. To bylo co zase? To bylo... What the fuck? Vyzimu, jestli můžu... Ježiš Kriste, já jsem se lekl. Spadnu do... Au, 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 au. Takže au, voda bolí. Aha, dobrá, chápu. V pohodě. Fast travel. Mhm. Bomba. Takže au, voda bolí, chápeme se. Myš. Unlock, 30%. Tak já jsem měl 30% šanci na to, že to otevřu. To je v pohodě. No, nemůžeme tahnout víc nábojů. To je jako smolík. Co máme tady? Dobrý den. Ono se to fakt jako tak divně ovládá, jo. Lockpick broken. On to asi bude vlkodlak, no. Wow, picked. No, cannonball, no tak to je bomba. Halek, mapa. To mi nic neřekne. Já se v tomhle... Já se v tomhle nevyznám, pro boha. Beram. Tady je nějaký monstra, slyším. Ten beran je zlej? 100% se promění. Tak nic, tak. Tak jako... Ale skoro. Ale skoro. To bude v té mlze. 100%. Jdeme do mlhy se podívat, co tady je, lidi. Ale tady něco chodí. Wow. Ježišmarja. Ježišmarja. Ono jich je víc. Přebij. A dávej damage. Dávej damage. Tyjo, jakou dostal čočandu. Pak je tady ještě ten druhej. Aha, toho jsem zabil. Jaký loot? Jo, aha, z toho je ma... Aaaa, mám nevím, že tuhle hru už začínám chápat. A mám takový dojem, že nezabijeme to velký monstrum. S těmi hápky, co mám. No. To asi nevadí. Tady jsem viděl něco červeného. Třeba to bylo ono. Musím být ostré. Au. To bylo co jakože. Au. OK. Umřel jsem jenom tak. Dobrá. To nebylo zrovna něco, co bych očekával. Že můžu umřít jenom prostě tak, jak to je. Jak to leží a běží. No nic, jdeme teda znovu. Co jiného mi zbývá? Jak tam jsme slyšeli to bušení toho srdce, tak já se zkusím podívat do toho lesa a třeba něco natrefíme a něco zkusíme zabít, ulovit nebo něco takového. Tak, jsem vyčerpaný, chápu, tohle si můžu vzít, děkuji. Ale tentokrát 11, dokonce jsem vydělal o jeden gold navíc než minule. A to se vyplatí. Rozhodně. Že jo. Die. OK. Tady je docela jednoduchý umřít, jakože. Ani obtížnost si tady nemůžete nastavit. Takže je to takový jako hardcore docela, no. Jste sami viděli, že nějací plebové mě jenom párkrát praštili a hned jsem byl tuhej skoro. Takže tady na to vážně potřebujete skill. Bude to bužet na stejném místě, nebo to bude úplně někde jinde? Nemám tu mapu vůbec? Nemám, musím si pro tu mapu dojít, OK. Taky můžu šeptat. Šeptající stromy. To není zrovna cool. Hele, tady. Někde je tady monstrum, hele. Já jsem u vody, tak kde je ono? Kde je to monstrum? To nalevo je voda? Někde u skály? Někde u nějakého kopečku je. Vypadá jako kdyby bylo tímhle směrem. Já si myslím, že to bylo tímhle směrem.
Tak se tam jdeme podívat. A ah, tak já prostě budu bloudit a jednoho dne na to natrefím třeba, jo. Kým našeptávat. A? Bylo to tady? To je pes. Ježiš, já nemám rád psy. Teda jakože takovýhle nemrtvý psy. Zlý psy. Třeba v Bloodborneu nemám vůbec rád psy. Víte co? Pokud znáte Bloodborne. Ah, už jde. Wrecked. Mrtvej? Jsem ho střelil normálně, mám odsprintil úplně jednou dopryč. Tady jsou všechny ty monstra takový jakože deja vu, no. Ta. Já tu písničku miluju. Takže na to tady bude hodně, hodně narážek. Kde je ten pes? Ten pes není ten pos, ne? Asi ne. Jej! Ty čoklo! Hodně životů mi zbylo, že? Každopádně ono to chodilo kolem nějakého kopce. A mám dojem, že to chodilo kolem takovéhohle kopce. Myslíte si, že to vůbec najdu dneska? Jako jednoho dne projdu křížem krážem celý tyhle ty lokace. Co je tady toto? Že to tady tak svítí. 50 goldů, bomba. Fuj, jsou se lekl, tyjo. Pitomí ptáci. Jako říkáte si, jak si v takovýhle hře můžete lekat? A ty zvuky jsou fakt jakože nahlas. A to je mám stlumený dokonce. Jako, já bych se nalekl nějaký příšery, která by tady prostě na mě vyběhla, jo? Já bych se lekl toho zvuku, který by vydala. Au. To bylo co? To bylo co jakože? Co to bylo? Co to je za zvuky, pro boha? To je blbý, že se to nestupňuje vůbec. To bušení toho srdce. Jak mám lovit bez toho, aniž bych věděl, co mám lovit? Co a kde mám lovit? Ale tady je zombík. Au, voda. Ježišmarja. Ty krávo, ale tak tohle. To možná bylo ono. Nějaký černý plamínek po mně šel. Není, dámy a pánové, dáme si poslední pokus. A uvidíme, jak nám to půjde. Uvidíme, jak nám to půjde, protože tohle. To bylo takový jakože docela nečekaný, no. Jsem nevěděl, že jsou tady takovýhle jumpscare plamínky. Co to jako je? Tak. Škoda, že začínám s 83 hápky, měl jsem ho zastřelit normálně, toho zombíka, co tam byl. Bych si ušetřil životy a aspoň bych neumřel tak rychle, že? To je jedno. To je asi úplně jedno, tak toto si vezmu. Bohužel, bez jednoho bonusového goldu. A víme, že se to tady pohybuje kolem kopečků. Aspoň... Jo, to je úplně stejný. To je naskriptovaný. Nebo uvidíme, kde se to bude pohybovat teďka. Třeba se to bude pohybovat někde úplně jinde zas. A měl bych být tomu na stopě, jakmile dojdu sem, hle. Teda doufám, že to nebude úplně někde jinde. Ta věc, kterou lovím. Třeba to byl ten plamínek černej. Plamínek, proč tomu říkám plamínek, když plamen hoří a je světlej. A ne černej. Hele, já jsem u vody, kde je ta příšera? Na prostranství, stromy, shooter. Takový větší prostranství s méně stromy a s shooterem a kopečkem. Takže to bude zase tu, Ježiši Kriste. Dal jsem mu hlavu? No ty kráso, hlavičku jak vínečko si dostal. Panáčku, 16 goldů z tebe. A mana. Takže se to pohybuje někde... Tady? Přede mnou? A tam nebyla vidět odtamať voda, takže... Pochybuju, že to bylo tady přede mnou. Tak. Bacha na různý příšery, co tady můžou být. Já si jdu pro svých 50 zlatáčků. Takže teď jsem moc daleko, chápu. OK. To zase vezmu, děkuji. Moje. Takže tady není, takže možná bude na druhé straně, co my víme. Možná vážně bude tam, kde je tam mlha. Ale z jeho pohledu tam žádná mlha nebyla, mně přišlo jako kdyby se pohyboval někde tady. Kde je? Need 50 mana. Need 50 mana. Přes vodu? Radši nepůjdeme.
Budeme si šetřit moje životky. Půjdeme přes most. Ale přes kameny. To by taky šlo, ne? A ty kráso, kde to může? Teď už jsem moc daleko zase, takže teď je to asi... Teď je asi jedno, jako... Kam se vydám? To útočí na mě? To jako běžíš ke mně? Hop, tyjo, to jak jsem mohl minout? Viděli jste tu reakci? Hnedka jsem to přepnul a hned to šlo. Mám strašně málo many, tyjo. Chtěl by to víc many. Protože jenom s jednou nápovědou... To asi nějak nedám. Ale líbí se mi, že ta pistolka je stejně silná jak ta puška. Takový fajn. A radši asi budu hrát s tou pistolkou, protože mi to tak nezavazí před ksichtem. Chápeme se, ne? Hej, ta mlha, myslíte si, že ta mlha bude ubírat životy, nebo že bude něco dělat? Nebo že to je prostě jenom taková, jakože, mlha pro efekt. Aby to vypadalo víc strašidelně. He's coming? No to teda. Ne, do vody nemůžu, protože ta je ledová. Tady asi nic, no. Tak kam ho mít? Takový blbý, když v hororovce bloudíte, tak ono to potom ani nepřijde hororový, ale i tak já se furt bojím, na jaký potvory tady můžu narazit. Fast travel. Bombička. Tady byla ta koza, že? Tak. Pick up. Tak nic. Můžu, kolik mám lockpicku vůbec? Ha! Jo, ona se tady spawne hnedka potom, co to odemknu, chápu. Aha, takže jsem měl jenom jeden lockpick, tak to je docela... Hehe, to je docela smutný. Takže teď jsem upro... Jo, vůbec nevím, kam bych mohl jít. Jsem ztracený. Zase. Já ani 50 many nemám. Hej, kozele, dej mi manu. Dej mi manu! Hej, třeba mě zavede k tý příšeře. V to doufám. Co si o mě šeptají? Šeptají o mě drby, že končím s Fortniteem nebo něco takového? Ježiši Kriste, ty koko! No okej, okay, tak tohle bylo... Tohle... Bylo nečekaný. Sebralo mi to všechnu manu, takže se mám vyhnout šeptání, okej. Okay. Co je krásu, tak to tohle... Tohle bylo nepříjemný. Co je? Nejde tady pes. A to mi je jedno, já nejdu po psovi, já jdu po příšeře. Oh, hudba se hudba? Zesiluje? Že bych se blížil? Co to bylo? Jestli na mě zase něco vyskočí? To bylo pěkně příjemný. Nějaká hudbička pozitivní tady hraje, no pozitivní, no moc pozitivní asi není, že jo, ale... Lepší s hudbičkou než bez hudbičky, že? Protože tohle bylo fakt nepříjemný. To je jako, že zrovna dvakrát... Šeptání ne, šeptání nemám rád. Tady to někde bylo. Aha! Jsem tomu na stopě. Tady dole. Blížím se. Tady někde to je. Tak pojď ty svíňo. Našel jsem tě? Už to buší to čím dál rychlejc. Teď už míň. Bude někde tady, to bude... Ale už se v tom orientuju, dámy a pánové. Už se v tom orientuju, někde tady to bylo, ne? Já to najdu. Ne, šeptání ne, šeptání ne, šeptání ne. Další hnusný jumpscare nechci. Nebo jestli za mnou celou dobu šel plamínek a já jsem si toho nevšiml. Nebo plamínek, stín. Hej, už jsem tady... Už jsem u toho byl normálně, začalo to... To je ono?
To asi bude ono, ne? Aha, tak. Jako kdyby to bylo ono, tak... Bych měl už po práci, že? Ale tak... Tohle to nebylo. Nesič. Já si jdu pro svoji manu. Teď mě nechejte chviličku odpočívat. Třeba je to někde tady. U toho kříže. Goš? Lup. Ty to doplnilo celou mamu. Prachy. Ho. Oh. Kde to je? Ukáž? Jde to jakoby... Podél kopce? OK. Kdybych odsud mohl vidět, ne? Jde to jestli z téhle strany nebo z té druhé strany. Doha je už, tyjo. Normálně... Lovec shotgun. Fakt. To je příšerný něco tady najít v té hře. To musí být v tom, to musí být tady na téhle straně. Určitě to je na téhle straně. Jsem si tím jist, že to bude tady. Proci, prosím, buš rychlejc. Ať vím, že jdu správně, co nemusím otáčet. Tak co? Ona je i podobná hra, tady téhle hře. Nebo podobná. Jakože je hodně rozdílná, jo, ale tak... No možná byste tam pár podobností jakože našli, nebo určitě tam nějaký podobnosti najdete, třeba zbraně, nebo to, že tam lovíte takhle příšery. A to je hra Hunt Showdown, multiplayerovka, kterou jsem taky natáčel, mám takový dojem. No, dojem, že se přibližujem. Co to? Pařez. Hustý. Šlo to podél hory. Takže to musí být tady. 500 metrů je, jakože 500 metrů je daleká vzdálenost. A tudy to nešlo. Aha, bomba no. Hele, tady. Fuj, to co bylo, co? Ježiši Kriste! Ženo! To prostě přišlo od nikud. Každopádně. Dámy a pánové, já si myslím, že tady to ukončíme, tohleto video. Nedopadli jsme příšeru, pokud byste každopádně chtěli vidět další videa z téhle hry, určitě to napište do dolů komentářů, i když si myslím, že tohle zůstane u jednoho videa. Každopádně, dámy a pánové, tohle by bylo všechno. Děkuji vám za sledování, hra Witch Hunt stojí 8€ na Steamu, můžete si to vyzkoušet sami, jaký je to peklo. Každopádně, tohle už je opravdu všechno, děkuji za sledování, mějte se hezky, přežijte vedro a ahoj.